Takže já si tam další videa, koukněte se na herní svět. A dneska tu je v Sonix, ten co posral mafii novou. Tak to bude Ondra, nějaký random, protože tady ten mod je pro 4 lidi. Jo, jsem na random. Taky hrozně ten mod baví, takže ho furt paříme. A mě Ondru teda. Prostě tady je 26 týmů, vidím dobře jo, 26 týmů, každý má vlastní káru a když ji rozbombíte, tak se nemůžou spawnovat, protože se spawnou na ten svůj vehikl. Jo, tak bacha na tu káru, se mne. Jedna na tebe. Dostali. A mám jenom broku, bohužel. Jsem to auto zatím. Visible. Přes kropiči. Už tom je furt? Není už nikdo. Já, auto bolelo docela, ta exploze. No, takže týpci se teď nevrátí, pokud si nekoupí nový auto. A tady na rohu si ještě můžeme upgradeovat. Je tady refill, trofiny, repair, UAVčko, trophy systém, můžete hodit na auto. Heat resistant barrel. Ty vole raketomety, bacha. Oni nemá ještě vylepšení, zvedni ho Peťo, jdem. Nezvednu ho, bohužel už. Za kulama tam je kreklej. Tyve, já měl rakety týpek, kam jsem vyhodil tu bazuku. Mají tam kroklí další. Jo. Tyve, auto disable, zatovej. Pěkně, pěkně. Dobrý. Ty vole, dvě auta na začátku. Ještě se spavl týpek, ještě se spavnul. To nám se spavnul. Opravíme to. Někdo sype ještě. Opravit tam to potřebujeme. Tady jsou týpci, bacha. Pojde, tak, koupím se tohle. Jo, ono se to dá opravovat na těch pumpách, co vidíte, ale můžete si opravit, když máte drop, prachy. Hele. Tady máš prachy, kup drop, to je hlavní. Tak mě tam odvezte, vole. Heat resistant barrel už máme, takže se nepřehřívá ta svině tolik, ty vole. Ale tady ještě, to asi je hole, to naše. Tady není shop nikde poblíž, tam máš. Není, a tady jsou zmrt, tak pěj na ten shop. Je, ty, nepadá je tady. Není tady. Kupte dropy, nemám prachy. Kam to Azvi vylev drop, ne? To ne, to blbne přece, vole. Kde je ten loadout, co jsem na to dělal? Tady to, jak je to rychlý. No to je co v pohodě, musím sebe ksypat jedna báseň. Bo raketomet. Auto tam jde, poslední si. Jde k nám. Jde. Tyve, to jsem nechtěl, tyve. Vyskákali. Jsou tam dvě auta, možná... Tam ty řidiče, jajte do p***. Jdu za náma, ale oni nestřílí od nás, vole. Ten jde, on je blbej, on nestřílí vůbec. A tam musíme ještě opravit auto. To sype jiné, jaký ne... Nemáme auto, ještě critical damage. Fialový je dead, ono mý, vole. My se musíme naučit jezdit do p***čky. Ne, my musíme, vole, mít čtvrtýho, normální. On tu dupou, ty svině. Jo, to je naše, aha. Jo, auto je zničený. Ale další auto, vole. Máte prachy, se spojte a kupte to do... Já jsem downloadl i toho týpka z toho auta, ono to jde teď vysypat, ty vole, jsem nevěděl. No má 14 000, no. Já už nemám ammo na tohle. To je do h***, do p***či. Co u mě, rychlou tady, myslím. Hoď mi peníze, týpku. Mi dal ty prachy, no. A běžte do... do jiného shopu. Já utek, já, když vás tam fadí, tak jsem tady. Já si doběhnu pak aspoň pro druhý. Jen kup káru a bude to celý. Drop je tady, hele. Ale já si vím, že tam budou běhat, že jo. Je to hodně, to hodně. A ještě tady mám když tak loadout, já ho hnedka koupím. Jo, pen na druhou stranu, musíme hned jít, kupe, jo. Ty vole, já běžím, já potřebuji nějaký ammo. Můžeš jít, já ho koupím, teď mám 16, ty vole. Já jsem tady ho vylepšil auto hnedka. Top. No a takže jsme se teď nemohli spawnovat, ale díky tomu, že
A pojedeme. Ondra koupil káru, vole. Minule jsem měl snad 4, že jo? Tak to jsme asi dali rekord, tam kde je debilní ničí káry, vole. No, hlavně ušetří peníze. Já to koupím v tom, hele. Já právě... Koupu munition box. Vyhoď nějaký peníze i Sonicsovi, jak můžu to ještě koupit. Beru to jejvíčko ještě na auto a jedem. Někdo sedněte za kulomet. Já jdu. I když já bych neměl. Já se tam klidně vlezu, jestli chceš. Ale tak zastav, prosím. Auto před náma. Jedu za ním. Krexem tam něco, ty vole. Ty vole. Je downutej. Podle všeho, ne, není to řidič. Tyhle to vydrží, fakt dýl ten. Nakal to na ně. Kulomety krakly. Vole, jsou. Jeď na ně, vole, ty budou. Zase jsem něco downul. Nezabijte ho. To krekilo, nezabijte, jak má. Eliminated, ty vole, jo, to se zabijem. Prihlem si pět tebe, já mám dva zásobníky, no. Já ti hodím pak, když tak. Oni budou vyskakovat, kámo, bacha. Je tady v autě, v baráku. Disabled vehicle, je. Co v hauze? Počkej, já tam střelím rakety, kde jsou? Nahoře? Nahoře, já jsem dole schovaný v místnosti. Hrdlej. No, už je. Já jsem teď knoklej si. To byl jeden. Ještě se jeden spavnul, ještě se jeden spavnul. Týpek se ještě jeden se... Auto nám ani neponičili, což je dobře. Koupil. Platy, to skoro vůbec co. Pod náma odjíždí týpek. Tyba, já jsem ho kreknul, on je skoro mrtvej, jeď, jeď, jeď. Jo, já pojedu, dobře. Ten týpek, ty vole, kde je? Běží, come on. Hele, počkej, ještě za tebou. Já vím, to sjelo, vole. Ale ty, když je kneknete a teda dropnete ty týpky a v ní vypadnou no, to, jasný, tak počkáme spíš. No. Ať se nespavno to auto znovu. Pravda. Před náma proběh tamhle. Čím před náma, tady někde v tom. Schovaný vevnitř. V tomhle. Jo. Rozjeb to no mé. Tý druhý tady, je. Tady. Jeď. Tak jedem, zjedem na to. Disable. Ty vole, tak to jsou chudáci. A jede sem další trak, jo, ze zhora. Ze zhora, zára. Dobrý, auto ze zhora. Tak pojď typku. Já ho jebu, vole. Kreklej. Za kulometem noklej. Za kulometem rozjetej, bohužel. Už jenom řidič. Před náma sniper, bacha. Jeď na ně, pro. Já spadu, pi***. Dochází ty náboje, hele. Vyběh na levo. Tam prostě zásobí, za ním. Ale já budu řídit, tady se. Tamhle zdrhá, já chci jenom dodělat. Spavnu se ještě někdo, než jsme to zničili. Jo, jsem slyšel. Jo, tam vypadá. Mám ho, no klej. Ho nevidím, jsem zapadl. Máme full caru, tam ji nikdo ani nehyt. Někde, tamhle padá. Jo, se tam si srtil. Už je kouřím. Jede jenom klej. Za kulometem nikdo není teď, jo? No a vy jste... To nejde zóna, kámo, jej dohaj. Počkejte na mě. To ní tam nevydrží už, před náma auto. Jdu víc, co sejfu, hele. Já nevím, co oni tam dělají, tam nikdo nebyl, ty vole, ani. No, ale počkej, tady před náma. Před náma někdo je. Nebo je nad náma ještě? Tady je. Tady jsme někde týpci. Nice. Tady bude, zvednit, tamhle nahoře. Dostávám tamhle ze zhora streku, bacha. Já nevidím damage, já nevím kolik máme, a kolik můžu jezdit. Máme málo, mám. Já to opravím. Nad nám, za náma auto taky někde. Můžeš jet. Nech se sem tam downul. Jeď na něj, hele, tam jeden na klej. Já mám pláty už, ty vole. Já mám když tak 8. Hele, eliminated. Vlci ho. Tumnul to. Kupre, co mi tu skáčeš, po... Já ho zabiju. A vystupuj, neříš. Počkej, to auto musíme dojet. Auto v pič. Je na hovna, a ještě někdo se spavnul tady, jo?
tady jo, viděl jsem ještě někdo dopadl. Auto druhý kam jde. Oprav auto si můžete. Pláty, nemáte ty pláty? Kupu armor box, tady leží. Je noklej ten řidič, jejich. A jeden von ho vyběh zvedat. Ne, je mrtvej. Boj. Pojďte se zprát, tak se per. Jo, no jak jede sám pryč, chudák. Tady už. Rozmrtej to auto, Petr. Já to spam, no. To je jedno. Hostile drop. Za náma, sorry kámo. Tamhle je další. Tam. Tamhle je týpek někde, nebo ho někdo zabil už. Petr nastup, jak tam je stupěn žit. Jdem, jdem, jdem. Čau, nade zona to bylo. Disabled je v hajzlu. Kamo. Dobrý. Jo. Hele, jdeme sám. Mě můžeš zvednout teda, pojď mě zvednout. Přiho, já zvedám přece. Disabled vehicle, já ho dosypu. Ne, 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 myslím, že zora. Ježiši, tam je nahoře. Sorry, kloko, jo. Dobrý, dobrý, dobrý. Hele, auto dole, ne, někdo po ně sype ještě zleva. Jeďte, jeďte. Tady je ten, že vjezd, doleva, a doleva, doleva. Jo, on potřebuje s náma, počkej. Ne, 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 jeď, jeď, já se spavnu tady na tom. Ne, on můj to fialový, jo. Jo, a tady jdou týci pěšky, jo, přede mnou. Co jsme? Já je přejedu. Já jsem přejel. Hele, už jenom jeden tým a dva jsou tam živí. Tak opravit auto by to chtěl na max. Já kopím armor box, ammo box, asi. Nice. Aha, jsme vyhráli? Oni teda chcípli v zóně? Jo.